Vůbec poprvé v historii OKTAGONu. Pátek a sobota. Výzva, na kterou si troufneme pouze s vámi. Dva turnaje během jednoho víkendu. A kde jinde, než na pražské Štvanici, ikonickém letním sídle OKTAGONu pod otevřeným nebem. Hned v pátek uvidíme. Suverénní šampion bantamové váhy. Dánský žralok Jonas Magard. Jednička střední váhy Robert Bryček a proti němu Samuel Pirát Krištofič v zápase o šampiona Patrika Kincla. Milovaný, ale i nenáviděný showman Václav Baba Jaga Mikulášek. Chybět nebudou ani Vlado Lengál, Robin Fošum nebo Radek Roušal. A v sobotu zpomalovat nebudeme. Naopak, hvězdný Lozen Keita, šampion dvouváhových kategorií, v souboji s rivalem a právoplatným šampionem pérové váhy, Matem Sanikicem. Rychlý návrat krále polotěžké váhy, Carlose Terminátora Vémory. Velký comeback slovenské legendy a bývalého dvojnásobného šampiona Ivana Bukyho Buchingra. Lístky na obě akce v prodeji právě teď na ticketportal.cz. Více info na octagonmma.com. Tak to začalo. Nabinský okamžitě chytil střed oktagonu. A okamžitě začíná naháňat Michalidis, tak tu v tomto zápase se zrovna na nič nečakalo. Tak to teda, Gramický do toho vlítnul okamžitě, jak říkáš. A střel bytě. Tlačí Michalidise. Musel tam dát koleno při tom pokusu o takedown. To se povedlo jenom tak na půl. Teď se snaží tlačit hlavu pryč, Michalidise, ale ten dostal ten zápas na zem. A my jsme se o tom bavili, že Michalidis nebude chtít ten zápas jít na zem, ale nakonec se tak děje poměrně rychle. A myslím, že ho Grabinský donutil tou extrémnou aktivitou na začátku, radšej to ukludně na té zemi. Protože právě tam vlastně je skrytá výhoda Michalidise na té zemi, ale tady vidíme, že Gramický už teď leží na plných zádech, inkasoval nepříjemný loket a že tam nic moc nedělá pro tuhle chvíli, pro to vstávání. Když se obě lopatky, promiň, dotýkají žiněnky, tak nemůže vstát. No, takže paní, toto je pozícia, v které může Michalidis potvrdit to, co jsem hovoril, že bude podle mě fyzicky silnější a ťažší. A keď je v tejto hornej pozícii a dokáže v nej dobre pracovať, tak to bude pre Grabinského veľmi náročné. Aj keď sa dokáže postaviť minimálne, alebo sa dostane do toho druhého kola, tak mu to môže zobrať dosť síl a ubrať z tej jeho explozivity v tých rukách. No, a zatiaľ to u Grabinského nevyzerá na to, že by sa postavil. Naopak Michalidis sa snaží byť veľmi aktívny, variuje tie údery na rebra, na hlavu. Gramenský asi soustředí na takovou, řekněme, obranu, aby to nepřecházelo nikam dál z toho half guardu a aby nedostal tvrdé údery. No, hala sa ho snaží pozbudiť. No, Michalidis je zatiaľ hore naozaj ťažký, dobre si tam drží tú pozíciu. Robí si tam pekne priestor aj na tie údery. Takže ani náhodou to není o tom, že by tam chcel len držať nejak pasívne tú pozíciu. Teď to neudělal dobře, to přetočení se nepovedlo a vzal si Michalidise už úplně na sebe. Taký příklad. Se radši vrátil do toho half guardu, a když už tam byl naozaj malý jeden pohyb a volit po lomaunte.
ale... Michailidis rozhodně na té zemi chce být. Pochopil to rychle. Ale nakonec se mu to nedaří. Gramický zatím zůstává ledově klidný. Podaral se mu rozpojit ty ruky. Michailidis se tam opět bude snažit zakročit, zobrat Grabinského na zem. Protože není se čemu divit. V podstatě tam z té horné pozici dominoval a opět je v tom halfgarde. Už Griezmann to tady sleduje z toho našeho vnitřního okruhu kolem klece. A to, co zatím vidí, se mu asi nelíbí, ta velká síla obrovského Řeka. Treba povedať, že Michailidis je naozaj aktivní z té horné pozície. Jsme se tam pokusil Grabinský o taký háček trošku vyosiť, ale už si zavrel nohy v tom garde. Tam byl pokus o upkick, další. Ale Michailidis ví přesně, kde chce v tom zápase být. Myslím si, že při každé příležitosti, když půjdeme do druhého kola, se o to bude snažit, protože Grabinský neví najít odpověď z té dolné pozice. Prvé kolo jde jednoznačně na stranu Michailidisa. Je to, jak říkáš, není to nějaká, řekněme, jako brutální dominance, ale je tam toho dost. Teď tam přišly ještě lokty a navíc už se tam objevuje známka toho, že těch úderů tam přeci jenom propadlo. Poměrně hodně na tvář Grabinského, který natýká. No a Michailidis tamžitě je velkým favoritem v prvom kole za 1.13. Grabinský tam jde trošku naivně. Dle mého názoru dopředu musí... Dobrá otočka. No, tu sebedůvěru mu Michailidis určitě vzal. Grabinský tady musí samozřejmě dávat velký pozor na ty nástupy. A ohoho, tohle jak přehnal. Sám se posadil na zem, tohle hodně přehnal. No, tak Grabinský neví, co s tímhle zápasem zatím vůbec. No a už má obě dvě nohy na zemi, už sedí, tak vidíme, či se mu podarí postavit na nohy, to se mu podarilo, ale Michailidis se stále na nohu zalepený, jednu nohu tam má zakročenou. Grabinský se pokusí rozpojit ty ruky, co se mu nepodarilo. Když se tady tím samozřejmě zatavuje docela, ale znovu se mu to podařilo. A řekl bych, že nechci říct zadarmo, ale byl to relativně jednoduchý strh, který Grabinský neobránil. No ale Michailidis je zrazu v plnom autě, snaží se tam vyšponovat Grabinského. Uvidíme, jak to tam dokáže vydržat té pozici. Grabinský se radši už vytáča. Michailidis se tam stále drží, má tam setup na triangel a vyzerá, že už to bude utáhnuté. Andreas Michailidis postupuje do semifinále a poráží Mo Grabinského. Ladies and gentlemen, after 2 minutes and 2 seconds in the second round, the winner by guillotine choke coming from the blue corner, Andreas Spartan Michailidis. Dva turnaje v jednom víkendu. A kde jinde, než na pražské Štvanici, ikonickém letním sídle OKTAGONu pod otevřeným nebem.